tomu přijde rozložení skupiny, páté skupiny, hodnostní kategorie 94 programy na předvedové záhodnění, Volda Kovatu představila, Emil Pavel, Tejmaní Sokolou, Andrej Pratryš, Slovensko, Rada Pavlosek, Česká republika, Petr Jana, Slovensko, Ostrava, Petr Sedláček, Jonathan Pomerý, Česká republika a Šeštěnko Aleksandr, Ukrajina, Ukrajina. Děkuji. Prosím pana poslušela, aby mě přátelí do Rostvičovny.